Dobrý večer, milé posluchačky, milí posluchači. Letos po čtvrté vás vítám u pořadu Duše K. Probrali jsme tady různá témata od písmene K. Zatím to byly Keltové, květiny, kancerostatika, klid, krajina, kurupira, křoví. A dnes to K je zastoupeno slovem kód. Dnešním hostem je profesor, doktor přírodních věd Václav Pačes, doktor věd, ředitel Ústavu molekulární genetiky Akademie věd a ještě do toho všeho předseda Akademie věd České republiky, a to jsem jistě nevyjmenoval všechny vaše funkce a tituly. Ne, naopak, vyjmenoval jste toho příliš, není to tak. V Akademii věd je neslučitelná funkce v akademické radě, tedy i předsedy Akademie věd a ředitele ústavu. Takže já, když jsem byl zvolen do funkce předsedy Akademie věd, tak jsem se vzdal funkce ředitele Ústavu molekulární genetiky, takže tím už nejsem. To pak dopadne docela naopak. Vy v tom svém oboru, kterým je hlavně, jak jsem pochopil, genetika nebo genomika. No, to je docela zajímavé. Já jsem vlastně původem chemik, já jsem studoval chemii a potom jsem se specializoval na biochemii. A z té biochemie v té době, to je řekněme v první polovině 60. let nebo v 60. letech, vznikal ten obor právě molekulární biologie nebo molekulární genetiky, chcete-li to jest na té molekulární úrovni se zabývat dědičnou informací, a teď se dostáváme k tomu vašemu K, k tomu genetickému kódu. Tak. A já jsem měl velké štěstí, že jsem se dostal, a víceméně náhodně, upřímně řečeno, v Akademii věd k člověku, který byl opravdu geniální. Málo se jeho jméno, myslím, dneska frekventuje, byl to doktor Jiří Doskočil, který už není mezi námi, ale který opravdu byl jedním z těch prvních, kteří začali s molekulární genetikou, a já teda jsem se od něj mnoho naučil. No a vlastně už jsem u tohoto oboru zůstal, čili jsem biochemik, chcete-li jsem genetik. To jsou právě ty hraniční obory, pro které ani neexistuje vlastně ve skutečnosti dneska název. No je to také velice tajemný obor sám o sobě, protože každý z nás slyšel to slovo genetický kód a každý z nás ví, že nějak v těle, v těch buňkách tedy jsou ukryty jakési informace, které záhadným způsobem vlastně nás řídí. V jistém smyslu vlastně sami o sobě si vystačí. Na začátku vlastně existence každého z nás je jedna jediná buňka a mně to přijde jako fantastická záhada, jako ohromné tajemství, že ta jedna jediná buňka jak si ví, má nějakou informaci, co má dělat dál. Ve velkém procentu případů to udělá správně, vytvoří toho člověka tak, jak má být. Jak to vlastně je? Jak si vysvětluje věda tohleto? Protože když jsem já chodil do školy, tak byla největší záhada, jestli je prvotní hmota nebo tedy nějaká idea. Myšlení. Teď se to tak jako pořád řešilo. A teď se ukazuje, že to je nějak pohromadě, že ta informace musí být už v té hmotě jaksi uložená, je tam hned na tom samotném počátku. Jak to je s touhletou, nebo jestli chcete začít touhletou největší záhadou, která mě osobně nejvíc fascinuje, protože mě to pořád připomíná ten velký třesk, víte, o kterém se mluví. Protože čas je relativní pojem. Můžeme považovat, dejme tomu, i to, že ten člověk roste 20 let z určitého pohledu času za explozi. Nám to připadá v našem čase poměrně pomalé, ten člověk do svých 20 roste, no ale kdybychom se nějakým časozběrným záběrem na to dívali, tak najednou vidíme, jak z té jedné buňky úplně vyletí a vytvoří se to tělo. A mě to pořád vlastně připomíná, ten vznik toho vesmíru. Nějakým způsobem tam vidím určitou paralelu. Já myslím, že jste to popsal velmi dobře, že skutečně z jedné buňky, která ví, co má dělat, jak se má dál vyvíjet, aby z ní vznikl celý velmi složitý organismus, například lidský organismus. A že to tam musí být zapsáno nějak, zakódováno, ta informace, to je jasné, protože jinak by se lidem nerodili zase lidi a z třešňové pecky by nevyrostl třešňový strom. Tam všude musí být kompletní úplná informace o tom, jak se bude ten organismus vyvíjet. A ve skutečnosti to je jedna vlastně z takových největších záhad a z takový nejvíce frekventovaný problém, který se studuje z nejrůznějších hledisek. O tom je právě molekulární genetika, protože to všechno jsou molekuly. Ta informace jsou taky molekuly. Ono někdy to zní tak trošku mysticky, dědičná informace, dědičný kód, ale ve skutečnosti ten základní princip není složitý.
ta molekula, dneska už to všeobecně víte, deoxyribonukleové kyseliny, to je DNA. Známe daleko složitější molekuly v přírodě, které vznikají, jo, než je ta DNA. Její složitost je v tom tedy, nebo taková zvláštnost, že je obrovsky dlouhá a že se v ní střídají jenom 4 základní složky. Jo. A já to velice rád vždycky přirovnávám k psanému textu, který také, když to tak vezmete, tak je to řazení písmen za sebou, lineárně za sebou, a když se na to podíváme, tak ten text je taky velmi dlouhý. Mnoho stránek, ale vlastně je to pořád řazení písmen. 26 písmen, nějaký 26 základní. Písmen. Tady jsou jenom 4. Je vidět, že na počtu těch písmen tolik nezáleží. Konec konců máte morzovku, tam má tečky, čárky, taky jimi můžete všechno zapsat. Jo. A ten princip potom, jak se přetransformuje ta informace, to jest to pořadí těch základních chemických sloučenin, 4, z kterých se skládá, do funkčních molekul, to znamená zejména do bílkovin, proteinů, naše kůže jsou proteiny, naše trávicí enzymy jsou proteiny. To jsou ty funkční molekuly, které dělají ten život životem. Že jo? Pohyb, trávení, výdej energie. A to všechno vidění, to všechno je založeno na různých proteinech a informace k ním je zakódována v té, nebo zapsána v té molekule DNA. A dneska víme docela dobře, jak se tyto funkční molekuly z té informace získávají a jak se syntetizují. Ale co je předmětem toho studia, je právě ta regulace toho. Taková první buňka, která vznikne po splynutí vajíčka a spermie, je jedna ta buňka, tak se dělí na 2 buňky, na 4 buňky, na 8, na 16. A ty buňky jsou stejné. A najednou zjistíte, že když se to dělí dál, tak najednou některé ty buňky jsou trošku jiné a jiné zas jiné. A jak se to dělí dál, najednou některé buňky jsou buňky už kůže a jiné buňky jsou buňky jaterní třeba. No a teď se najednou tvoří játra, nebo se tvoří kůže, ale nejenom to. Celý ten organismus musí vědět, kdy například ta játra se mají přestat dělat, aby nebyla příliš velká, aby měla přesně tu velikost, kterou ten organismus potřebuje. Čili je jasné, že kromě těch informací, doslova k syntéze těch aktivních složek, těch proteinů, té kůže, jaterních proteinů a tak dále, tam ještě musí být signály, které řeknou, teď se v těchto buňkách začne syntetizovat toto, teď se to v nich přestane syntetizovat a začne se syntetizovat něco jiného. Máte buňky, které jsou specializovány jenom na produkci několika málo proteinů, třeba krevní buňky, hemoglobín a ta protein globin, ty vlastně jsou specializované právě k tomuto účelu. Takže se ukazuje, že kromě těch genů, těch částí, těch úseků DNA, podle nichž vznikají ty proteiny, jsou tam ještě daleko menší úseky, ale z tohoto pohledu mimořádně významné, které říkají, teď se zapne tento gen a podle něj se začne něco syntetizovat, teď se to zastaví. No a teď si uvědomme, naše tělo se skládá z miliard buněk, ty buňky jsou různé, teď se obměňují, že? A to všechno tam musí být zakódováno. No, je jasné, že na tak složitém organismu, jako je lidský organismus, se tohle to dá jenom velmi obtížně studovat. Samozřejmě studuje se to, zejména u těch jevů chorobných, rakovina, kdy se buňky vymknou kontrole, právě to je typický jev, zhoubné bujení buněk je dáno tím, že ty buňky se vymknou kontrole a pořád se množí, ačkoliv by se už množit neměly. To je, jak se mluví o těch játrech, jako by ta játra u toho plodu pořád rostla, až by to přerostlo všechno ostatní a samozřejmě by to nemohlo nikdy být životaschopné. Tak to se studuje, ale jinak vždycky přírodověda, a v tomto případě teda biologie, hledá nějaký co nejjednodušší model, třeba pro studium jenom některé otázky. A jiný model je vhodný pro studium jiné otázky. Říká se tomu někdy redukcionismus, je to často kritizováno ve vědě, že to je příliš jednostranný pohled na ty věci, ale právě molekulární biologie ukazuje, jak ten redukcionismus je ohromně důležitý, protože na některém jednoduchém modelu získáte tu informaci, jinde jinou a potom tady musí být někdo, kdo to syntetizuje dohromady. Čili z té redukce potom zase to syntetizovat do celkového obrazu. Poměrně se to daří, ale máme před sebou ještě velmi dalekou cestu právě proto, že to je tak komplikovaný mechanismus. Říká se, že důležité v tomhletom je také souhra těch genů. Jo? To, čemu se dneska říká síť sítí. Víte, že je web, network, to jsou všechno taková slova, která se dají potom aplikovat i v té biologii. Tak je to skutečně velký problém. Já jsem se někde dočetl, že snad asi 80 miliard buněk je v lidském těle. Takové nějaké číslo jsem někde zachytil. A teď vlastně víme, že ty buňky v jistém slova smyslu mají nějakou inteligenci, nebo
já bych tomu říkal inteligence klidně, protože vědí, může jak si to tak, ano, nějakým způsobem přesně vědí, kdy přestat, informace, umějí se i nějak rozhodnout, pokud je tělo napadeno třeba nějakým neblahým vlivem, ty buňky se umí bránit, rozpoznají nepřítele, nějakým způsobem s ním pracují. Takže my vlastně bydlíme v nějakém takovém záhadném soustroji, které si ale běžně vůbec totiž neuvědomujeme. Ve výsledku to je tak, že tady sedíme, povídáme si a tady za nás někde něco v těle, nějaká část mozku zřejmě řídí, neustále nějakým způsobem ještě kontroluje a dolaďuje ten chod. No jo, ale teď to si jenom teď mluvíme o jednom organismu. Ano. A teďko na země kouli je těch organismů nejrůznějc strukturovaných. Tolik, že v současné době jich známe jenom malé procento, protože my známe samozřejmě živočichy a rostliny většinou, ale většinu organismů tvoří hmyz, bakterie, viry různé, o kterých ani nevíme, že existují. Víte, že najednou se tady objeví virus ptačí chřipky a najednou se tady objeví nějaký parazit někde, který najednou způsobí velké problémy. Že to všechno se musí studovat. Současně samozřejmě probíhá dál evoluce. Ty organismy se mění. Že? Typicky je to vidět, dneska se hodně mluví o viru chřipky. Co je problém viru chřipky? Problém viru chřipky je v tom, že on má tu dědičnou informaci tak nestálou, nestabilní, že se neustále proměňuje. Vy můžete získat očkovací látku proti viru, který máte v ruce. Ale než tím proočkujete celou populaci nebo část populace, tak už ten virus je úplně jiný, je změněný a ta vakcína proti němu nefunguje. Proto některé ty virové choroby jsou tak jako obtížně se proti ním bráníme, protože ten virus se neustále mění. To je velmi zrychlené, ale ty organismy živé se mění také pomalejc a mění se. Mutují ty jejich dědičné informace, ta evoluce probíhá dál. Zajímavé je se podívat, jak probíhala bude z minulosti, jak vůbec se tady mohly vzít tak složité organismy, ano, jako je třeba člověk a jiné. To je další takový velké téma biologie, původ života na Zemi například a potom ten jeho vývoj až do těch současných forem. Nedávno v Praze proběhla konference vědců nebo lidí, kteří se zabývají takzvaným inteligentním plánem, intelligent design. Jo. To jsou vlastně hodně jako ti kreacionisté tam, kteří tvrdí, že život byl stvořen nějakou vyšší bytostí, to většinou náboženství si to představují různě, různá náboženství, ale v zásadě teda nějaký Bůh, který ho stvořil, my do toho nemůžeme zasanout, ani to nemůžeme dost dobře pochopit a proto nemá cenu se tím zabývat. No, já mám trošku jiný názor na to a myslím si, že právě je to jedno z takových fascinujících témat. Já si právě myslím, víte, pro mě to vysvětlení vždycky s tím Bohem je takové, pro mě je jednoduché, že Bůh je právě ten svět, že to je ono. Že se to nedá od sebe oddělit. No přesně, i mně to tak připadá. Prostě ten Bůh v úvozovkách je právě ten soubor přírodních zákonů. Že jo? To, podle čeho funguje celý vesmír. Protože vesmír v podstatě funguje na těch samých principech, jako to funguje na Zemi, jako to funguje v živých organismech. Všecko se postupně daří vysvětlovat. Vy jste se tady zmiňoval o tom velkém třesku, no to už se dostáváme opravdu tam, kde je ta lidská představivost trošku selhává. Že jo? Je otázka, jak v budoucnu vůbec budeme moct tyto věci studovat. No, říká se, že lidský mozek je jenom z několika málo procent využíván, že má tu kapacitu myšlení a všeho toho, co s tím souvisí, obrovskou. Takže možná, že v budoucnu začne se využívat víc a víc té mozkové kapacity a budeme schopni pochopit víc a víc věcí, které dneska jsou pro nás neuchopitelné. No, domorodci nějací říkají, že šedá kůra mozková je přímo ta jako hvězdná látka. To samozřejmě je jaksi v jakémsi protipólu k vědě, ale mně se líbí ta různá domorodá učení nebo pojetí světa, protože zase pak se ukazuje, že s tou vědou v některém okamžiku se setkávají. Určitě. To já tomu věřím. Když už mluvíte o tom mozku, to je taková zajímavá věc, že kanibalové na té Nové Guineji zpravidla hlavní, co požívali, byly mozky těch svých nepřátel zabitých, ještě já nevím, kdy se to konalo, ne tak dávno. A dokonce díky tomu, nebo ne, díky tomu, se objevily ty prionové choroby, protože tam umírali ti lidé na tu kuru, na tu chorobu, o které se myslelo, za to dostal dokonce americký vědec slovenského původu Carlton Gajdušek Nobelovu cenu, takzvané pomalé virové infekce. Zjišťoval tam na té Nové Guineji, že tam umírají lidé na kuru, na tu chorobu tamní a
myslel si, že právě pojídají ty infikované mozky, ale že ten virus se tam strašně pomalu vyvíjí, takže ty lidé umírají třeba i za 30 let po tom, co ten mozek požili. Dneska se ukazuje, že pravdu neměli, když velmi významně k tomu přispěl, že to není virus, ale jsou to ty takzvané priony, to je ta choroba šílených kráv a Creutzfeldt-Jakobova choroba a tak dále. To jsou úplně nové typy chorob, velmi zajímavé, a to pojídání těch mozků vlastně stálo u zrodu toho, že se vůbec tahle ta věc začala zkoumat. Existují zase taková ta domorodá učení, toltécká, moje oblíbená, a toltéci třeba tvrdí, že se k tomu kódu, jakoby k těm informacím, které v sobě neseme, můžeme v jistém smyslu dostávat. Že to je jakási kniha nebo zásobárna, která je nám k dispozici, a že my můžeme v nějakých stavech, které bychom označili jako řízený trans, jo? Není myšlen trans pod vlivem drogy třeba. To je neřízený trans, který probíhá nějakým způsobem spíš chaotickým, ale ve stavu těch řízených transů, kdy oni tančí určité tance nebo vykonávají určité pohyby, které jakoby vedou k nějakému postupnému zapojení asi větších částí mozku nebo dalších částí mozku, a že se můžeme dostávat tímhle těm informacím. Oni tvrdí, že každý z nás v sobě vlastně kompletní informaci nese. No, podívejte, si myslím, že něco na tom je, protože jsou známy případy, teda především dědičná informace je jakási krajina, bych to řekl, a na ní to vnější prostředí teprve buduje, ano. Ta města, ty silnice a tak dále. Jinými slovy, důležitá je výchova, v jaké rodině se člověk pohybuje, náhoda, neštěstí, že jo, někdo prostě se náhodně dostane někam, kde to na něj má špatný vliv a naopak a tak dále. Či to všechno je strašně důležité. No ale jsou známy případy, kdy silou vůle někdo například právě potlačí tu rakovinu. Jo, máte člověka, který trpí rakovinou, už je téměř, bych řekl, jako na umření, a přesto ta žízeň po životě a ta víra jeho nakonec to třeba zastaví. To jsou věci, které nejsou dobře probádány, a jistě já nejsem k tomu ani kompetentní o tom mluvit, ale já věřím tomu, že člověk silou vůle například a tím soustředěním dokáže velmi ovlivnit chod svého organismu. On nezmění tu dědičnou informaci samotnou, pravděpodobně, ale dokáže ovlivnit právě tu regulaci. Tu souhru. Tam je totiž taková zvláštnost, jak jsem si tak četl v těch materiálech, v tom genetickém kódu je mnoho to, co se označuje zatím jako balast, nebo jakási, jak si to vlastně máme představit. Mě třeba překvapilo, a to myslím, že i posluchače, kteří nejsou úplně znalí, překvapí taky, že genetický kód člověka není nějak zvlášť složitý oproti genetickým kódům ostatních, buď i rostlin, bytostí, že není... Ne, on je stejný, pozor, genetický kód je univerzální. Mm-hmm. I virus má svoji dědičnost založenou na těch samých principech jako člověk. V tomhle tom není problém. To je univerzalita genetického kódu. V té složitosti potom těch interakcí a v té délce toho kódu, co všechno to kóduje. Mimochodem, člověk nemá zdaleka nejvíc genů, má a vůbec ne té DNA, té materie. Rostliny mají třeba, některé rostliny mají daleko větší množství DNA. To je zvláštní. No není to tak zvláštní, protože uvědomme si, rostliny třeba mají fotosyntézu, že jo? To, že živočichové nemají, či k tomu potřebují tu dědičnou informaci. Ale navíc, vy jste se zmínil o tom, že jenom malá část té dědičné informace je využívána a že větší část je takzvaný balast. Jenom 2% DNA naší té materie jsou gény, je něco, co využíváme. 98% naší DNA je ten balast, je to něco, co, o čem nevíme, co to dělá. Evidentně to nedělá nic takového, z čeho bychom měli přímý užitek, jako jsou ty gény, které kódují, já nevím, protein kůže, nebo protein pepsínu, nebo trypsínu, žaludeční štáv a tak dále. Ne, to jsou veliké úseky DNA, jak říkám, 98%, které z tohoto pohledu nic neznamenají. A dodneška se neví, jaký je jejich účel, dokonce se zdá, že to je proti evoluci, proti Darwinovi, protože proč by si měl organismus udržovat balast nějaký, když mu k ničemu není, že? Jednak je to energeticky náročné, musí se syntetizovat, ale zejména to přináší obrovský informační šum, je to jako kdybyste měli knihu, kde jenom 2 písmena ze 100 jsou součástí slov, a 98 písmen ze 100 je nějaké blábolení, které vůbec nemá žádný smysl. Jak by se taková kniha obtížně četla, jak by se obtížně luštila. A to je přesně případ naší dědičné informace. Teď vzhledem k tomu, že se nám to udržuje v našich buňkách, tak to nějaký význam asi má. A jaký? To je třetí takové téma velmi intenzivního studia právě to je oblasti genomiky, já se tím třeba i také zabývám. Ukazuje se, že právě tato DNA možná měla velký význam pro evoluci.
pro vývoj nových funkcí. Jsou to jakési zbytky možná to, anebo je to možná materiál, na kterým dál evoluce pracuje. My jsme srovnali určité části dědičné informace člověka a šimpanze. Šimpanz je náš nejbližší příbuzný. Že jo? On má tu DNA, ty gény prakticky totožné nebo velice podobné těm našim. Tam je ohromně malý rozdíl. Že? Velmi malý rozdíl. Většina génů má stejnou funkci a do dneška se nepodařilo ukázat na gény, říct tak a tady, tenhle gén nebo tyto gény jsou zodpovědny za to, že člověk je člověkem a šimpanz je šimpanzem. Že to je další takový projekt veliký a záhada. My jsme se zabývali jednou takovou součástí toho, kdy srovnáváme právě určitou část té DNA, která vlastně nic neznamená. No se ukazuje, že 8% této DNA, když si to vezmeme, tak jenom 2% jsou gény, to, co potřebuje. Mm-hmm. A čtyřikrát tolik, to je 8% té DNA, jsou zbytky něčeho, co nám vlastně nepatří. Jsou to pozůstatky informací virů, které naše předky dávno, ještě předtím, než se speciovali člověk, infikovali ty organismy a zabudovala se ta dědičná informace do té informace toho organismu, v tomto případě teda lidského, a s tou už se potom dál šíří, dál už se prostě zmnožuje. Je jí čtyřikrát víc, než je těch genů, které potřebujeme. A co je špatná zpráva, to musím říct, je, že jsou to většinou zbytky nádorotvorných virů. Virů, které vlastně vyvolávají rakovinu. Naštěstí oni právě nepodléhají tomu evolučnímu tlaku, takže se mění a ztrácejí ty svoje charakteristické schopnosti, už jsou nefunkční. No a my právě srovnáváme tuto oblast u člověka s oblastí nebo s oblastmi u šimpanze. Ukazuje se, že některé ty viry infikovaly toho prapředka ještě před tím rozdělením člověk-šimpanz. Jiné infikovaly až potom toho šimpanze a toho člověka. A je jich tam mnoho takových, my jsme to srovnali do takových rodin. Není nikde vyloučeno, že možná některé tyto gény právě způsobily, že se najednou začal vyvíjet člověk a že se najednou začal vyvíjet šimpanz, že se tam k tomu rozdílu došlo. Ale to je pustá teorie. Já nevím, jestli to tak je. Ale rozhodně to srovnání je velmi zajímavé. No, ono totiž to procentuální vyjadřování, jak to tak říkáte, zároveň v jistém smyslu zvláštně koresponduje s tím procentuálním využíváním mozku. Ono to je takové přibližně podobné. 2-3% víme, co dělají. U někoho se říká, že někdo využívá ten mozek třeba z 6%. Jakoby, já nevím, jak se to počítá, nechápu přesně to procentuální. Těžko, jako no, kdo já, to jak vyjádří. To jsou ale odhady víc. Takové ty odhady, že Albert Einstein patrně používal mozek třeba z 6%, z 8%. A ti toltéci, moji oblíbení totiž, oni mluví o tom, že v těle je takzvané dřímající vědění, které čeká vlastně na svoje probuzení nebo čeká na nějaké pochopení. A mně to jen tak jakoby připomnělo to, co říkáte, že je tam třeba 98% čehosi máme někde v těle, o čemž přesně nevíme, na co tam je, ale těžko bychom mohli jen tak snadno říct, že je to zbytečné, protože ten vesmír jako ví, co dělá. Toho zbavil, no. No, to by to. Jinak ale to dřímající vědění, to je samozřejmě koncept velmi zajímavý a praxi často se s ním setkáváme. Dřímající vědění, nebo nechci říct vědění, ale dřímající umění, talent, ten tu je. Říká se, že každý rok se na světě narodí desítky Mozartů, ale problém je v tom, že se narodí někde v džungli, kde nemají ten klavír, nebo se narodí v rodině, kde ten otec nepřivazuje toho dotyčného špagátem k pianu, jako to dělal tatínek Mozartovi. Jo? Čili ano, dřímá to tam, ale neprobudí se to. K tomu, aby se toto vědění nebo talent, chcete-li, probudil, je zapotřebí právě tomu dát ty vnější podmínky. A ty ne vždycky hold se můžou splnit. Nebo třeba se můžeme bavit o genu stárnutí, jak se pořád teďka o tom píše, že se objeví tedy gen odpovědný za stárnutí a teď se spekuluje, že by teoreticky tedy bylo možné nějak to jako zpomalit vlastně ten proces a dosáhnout nějakého delšího věku. Co vy si myslíte o tomhletom? Já na jeden gen k něčemu takovému nikdy jsem moc nevěřil. Ono vždycky tak složité procesy, jako je stárnutí například. Jo. To je vždycky souhra mnoha genu, je tam právě ta interakce a ta souhra. Ale je pravda, že některé geny nepochybně jsou v tom zapojeny. My například víme, že při každém dělení buněk se zkracují chromozomy, to jsou ty tělíska, v kterých je právě ta dědičná informace, ta DNA. Mm-hmm. Kdyby se podařilo
zastavit tohleto zkracování, tak určitě by ty buňky, a nejenom určitě to víme, by ty buňky se dělily víckrát. Oni mají, všechny buňky mají v sobě naprogramovánu vlastní smrt. Že to je to, že smrt se někdy bere jako něco smutného a tak dále. Smrt je součást života, já bych řekl. Dokonce bych řekl, jedinou jistotu, kterou v životě máme, je, že jednou umřem všichni. A teď kdy samozřejmě, a to stárnutí, které k té smrti nakonec vede, je determinováno mnoha faktory, jednak genetickými, ale jednak samozřejmě, když vás přejede auto, tak ta genetika vám moc nepomůže. A je to i záležitost potom životosprávy a všeho toho. Ale ta genetická výbava k tomu přispívá, ale není to jeden gen. To určitě ne, to je souhra genů. Ono vůbec takové to, jak se na to koukáte, je to váš obor, vy to zkoumáte, protože zvenku, když to člověk jak si sleduje jenom laicky, tak vlastně takový ten pocit, kdy někdy vzniká ten dojem, že jakoby vědci se chtějí tak jakoby stát takovými instrumentalisty, manipulátory, kteří by tady odstranili gen, který způsobuje agresivitu, tam by zase vložili gen, který by způsoboval třeba větší výkonnost. Jak si ovlivnit vlastně, tak. Nechat vyrobit nějakého takového zvláštního jedince, který by byl účelově třeba nějakým způsobem rovnou modifikovaný. To jsou takové ty vize, že o klonování Hitleru a tak dále. Ale zajímavá je myšlenka Stephena Hawkinga. Stephen Hawking je ten známý fyzik z Cambridge, že jo, který vlastně právě se zabývá těmi otázkami velkého třesku a vzniku vesmíru a tak. A ten vidí záchranu lidstva. On se dívá dost skepticky na vývoj lidstva a říká, lidstvo nakonec samo se zničí, protože se tady jednak dojde k přelidnění, dojde tady k válkám dalším, střed civilizací a tak dále, všechny tyhle ty vize a možnost, jak tomu zabránit. Jedna z nich, která je relativně snadná a poměrně rychle by se dala udělat, je osidlování vesmíru. Osidlování měsíce, osidlování Marsu, osidlování nějakých stanic velkých a tak dále. To je technická záležitost, záležitost finanční. V zásadě by se to dalo v průběhu, řekněme, 100 let udělat. Tak. A druhá možnost je potom skutečně geneticky modifikovat lidstvo. To už je daleko jednak obtížnější, ale jednak dlouhodobější proces, protože nemůžete všechny lidi, všech 6 miliard nebo kolik nás je ovlivnit, čili se to musí dělat postupně, se musí ty případné změny šířit populací, což je dneska máte jednu generaci 20 let, čili to je prostě na mnoho generací a tak dále. Například tím, že se, když se bude už znát třeba gény pro inteligenci, pro tvořivost, pro fantazii, takže se posílí tak, aby ty budoucí generace byly stále inteligentnější, měly větší vynalézavost, čili budou mít lepší šanci zkoumat ty problémy, do kterých se lidstvo dostane. Zároveň by se mohl snížit například jejich agresivita tím, že by se vyřadili gény agresivity z činnosti. No, kam by ale lidstvo spělo? Agresivita je součástí lidské přirozenosti. Zvířata jsou agresivní, pravděpodobně je důležité, aby část agresivity byla, někdy se to vymkne kontrole, pak jsou tady vraždy, jsou tady různé. To je prostě součást života, ta stinná stránka toho. Čili ten Stephen Hawking to vidí takhle, že vlastně lidstvo zahyne, lidstvo se samo zničí, pokud se neudělí nějaké velmi zásadní kroky a on vidí tyto dva kroky. Něco na tom je, já bych řekl, protože uvědomme si, co nás čeká v tomto století například. Energie. Určitě se blíží doba, kdy fosilní paliva se vyčerpají. Potřebujeme určitě jadernou energii, ale ta zas má také své velké problémy. Bude to fuzní energie, jaderná fúze, která teda ty problémy nemá, ale je to obrovský obtížný technický a vědecky obtížný problém. Ten tokamak teď mimochodem v Ústavu fyziky plazmatu Akademie věd se bude montovat velký tokamak, takzvaný kompas, který jsme převzali od Angličanů, kde se bude právě jaderná fúze studovat. Je to možná právě zdroj energie v budoucnosti. A nebo ta fotosyntéza? To je velmi důležité taky vůbec. Ano, obnova biomasy a fotosyntéza je mimořádně účinný. Žádný stroj, který byl kdy zkonstruován, není tak účinný jako fotosyntéza, co se týče
toho, co tam dopadá, to světlo, sluneční záření, že jo, a té energie, která se prostě tím produkuje. Před lety se do té fotosyntézy jaksi hodně nějakým způsobem investovalo, nebo psalo se o tom, že to bude ten jaksi budoucí zdroj energie, pak to zmizelo. To zmizelo. A já jsem si v té souvislosti vzpomněl vždycky na Nikolu Teslu, protože Nikola Tesla je takový záhadný, jaksi mytický vědec, o kterém se postupně jaksi objevují nějaké takové informace. Nikola Tesla jako jeden z postulátů vyslovil, že slunce musí být zdrojem veškeré energie pro sluneční soustavu. Že takto je to ustanoveno v tom vesmíru. Ano. A že tedy je logické, že je nutno využívat tu sluneční energii a že je nesmysl tady spalovat nějakou energii, vytvářet ty explozivní efekty, to znamená ty vedlejší spousta efektů, teplo, které tam vzniká vedle, které se uvolňuje při všech těch explozivních využitích energie. A hovořil o té implozivní energii, o tom využívání té energie, která tu je. Vlastně, no. A jenom se jakoby transformuje, to znamená, že třeba to slunce nějakým způsobem, on měl ten dojem, by mělo být využitelné. Určitě, no především život by nikdy nevzniknul bez slunce. Slunce, ve skutečnosti slunce je jediný zdroj energie pro zeměkouli. Uvědomme si, veškerá fosilní paliva není nic jiného než uložená energie sluneční, ať to jsou, ať už v naftě jsou to nějací ti živočichové nebo uhlí, to jsou stromy, že jo, ty mohly vzniknout jedině díky tomu, že získávali energii sluneční, čili slunce je ve skutečnosti jediný zdroj energie a života. No, samozřejmě a v podstatě života. Že? A to pořád trvá. Slunce bude zářit ještě dostatečně dlouho, ale lidstvo se přemnoží podle mého názoru poměrně brzo už. Hlavní problém možná nebude ani tak ta energie, jako například voda, čistota vody. To je moje největší záhada v životě, kterou vždycky si kladu, jak to, že člověk se vyvinul tak, že nemůže pít jakoukoliv vodu, jako můžou zvířata. No se jo. Napijou z louže, napijou se z řeky a nic se neděje. My jsme strašně zkoulostivělí. Víte, my právě nemáme ty obranné mechanismy. Máte ty zvířata, které žerou mršiny, že jo, což by člověka zabilo, okamžitě by se k tomu přiblížil. To je prostě tím, že náš organismus je velice, jak si bych řekl, předcivilizován a my vlastně ty obranné mechanismy, které máme i proti virům nebo proti bakteriálním infekcím, jsou velmi nedostatečné. Taky naše žaludeční šťávy zřejmě nezničí všechno a ta střeva to prostě mohou absorbovat. Krev nemá dostatečné obranné schopnosti k tomu, aby tohle to likvidovalo. Vemte si například vitamin C. Že jo? My musíme jíst zeleninu, ovoce, abychom měli dostatek vitaminu C, který je důležitý. Ale přitom v naší genetické informaci je kompletní informace pro syntézu té kyseliny askorbové toho vitaminu C, kromě posledního genu, to je několik genů, které k tomu vedou, že jo, mm-hmm. Syntéze, to není jeden krok. Kromě posledního genu, který v evoluci ztratil svoji část a je nefunkční. My si můžeme syntetizovat to celé až na ten poslední krok. Jo? Krysa například nestratila tento gen. Krysa nepotřebuje ovoce a zeleninu. Ta si vyrobí vitamin C kyselinou askorbovou sama. My ne. Evidentně ta situace se vyvíjela tak v minulosti, že prostě ty primáti měli dostatek v lesích, já nevím, čím se to živilo, všechno, listy nějakými a tak dále, prostě s tou rostlinnou stravou, takže toho vitamínu C dostávali dostatek a nemuseli si ho sami vyrábět, nemuseli si ho sami syntetizovat a on prostě zaniknul. Ale my to vlastně prakticky až na tu poslední fázi máme celou genetickou výbavu k syntéze vitamínu C. K tomu Hawkingovi jsem chtěl říct. Hawking uvažuje, řekněme, jenom s určitým pohledem odzadu sem, a s ohledem na určitý časový úsek. A v tomto časovém úseku, z tohoto pohledu, asi by se řeklo, má pravdu. Ale pořád bych řekl, že uvažuje z pohledu toho, čemu se říká efekt jepice. Jepice se narodí, za jeden den zmizí. Vyprávět jepici jaro, léto, podzim, zima je celkem zbytečné, protože pro ní to neznamená nic. My žijeme v nějakém úseku 60, 80, 100 let, někdo 110 let. To je nějaký náš úsek. Z hlediska těch 14 miliard let vývoje vesmíru je to jepičí, směšný úsek. A my musíme přece připustit, že ten vesmír se pohybuje v nějakých rytmech. Jako člověk také žije v nějakém rytmu a já jsem třeba nakloněn tomu věřit, i takové možnosti, že z hlediska toho velkého cyklu najednou může akcelerovat ohromná změna právě té bytosti, která nebude nutno jí vykonat zvenku, to znamená nějakými zásahy, které zdá se jsou potřebné, ale já bych klidně připustil
a jsem na to zvědavý, protože se těším, že se takové věci dožiju, že vlastně ten vývoj je zakódovaný v tom celém těle vesmírném a najednou, když je potřeba, když tedy se shodneme, tak se to uvolní. No, nasvědčilo by tomu například právě to, že se říká, že kapacita lidského mozku je využívána jenom z několika málo procent. No. Ono to trošku je jako proti Darwinovi, že jo? Proč by se to tu vyvíjelo, když se to ještě nepotřebovalo? Proč by náhodnou mutací vznikalo něco, co ten organismus vůbec nepotřebuje? A kde by se to tam vlastně vzalo? Jakoby no, z jakých důvodů? Z jakých důvodů? Ty sítě neuronové a tak dále, které jsou připraveny na jakýsi úkol, to je pravda, na jakýsi úkol, který třeba ještě ani nevíme, jaký je. Ano. Je to trošku taková metafyzika, já to víte, já jsem přírodovědec, já jsem takový racionální, bych řekl, experimentátor, čili pro mě je to samozřejmě jsou to věci k uvažování, ale hodně abstraktní. Já mám rád takovou tu vědu konkrétní, právě práci s jednotlivými gény a snažit se z toho, co už tady máme před sebou, třeba z té dědičné informace člověka, dedukovat, jak vznikaly jednak a jednak, jak jsou využívány potom. V čem je ta jejich jedinečnost, třeba jedinečnost každého člověka. Že jo? Každý člověk je jedinečný. V čem to spočívá? Ano. Tak to jsou otázky, které mě hrozně zajímají a bohužel dneska už nemám tolik času se tím zabývat, protože přece jenom jsem zavalen různými těmi záležitostmi akademie věd a vůbec financování vědy a tak dále. Ale vracím se k tomu stále, zejména se svými mladšími spolupracovníky a myslíme si, že právě poznáním těch zákonitostí, to, co už máme před sebou, říká se, že ve všech databázích světových genů ze všech organismů, dneska už to je mnoho miliard, že tam vlastně všecko už je zapsáno. Jenom to umět přečíst, jenom to umět z toho dostat. Jo? To je taková oblast přírodních věd, které se říká bioinformatika. Jo? Získat ty informace z těch databází, kde už jsou uloženy. Je to fascinující věc. Ve skutečnosti to je, bych řekl, slabé místo celé té genomiky. To je to, co bychom potřebovali, aby se zlepšilo. Ty programy, to, jak extrahovat tu informaci. Říká se, že nejlíp vůbec placení lidé, tedy vědci ve Spojených státech, jsou ti, kteří mají dvě profese, abych tak řekl, jsou biologové, čili umějí klást otázky a umějí zároveň pracovat s počítačem, ale tím nemyslím teda mačkat ty knoflíky, ale dělat si programy a kombinovat je, aby na ty otázky dostávali kvalitní odpovědi a to nelze s tuškou v ruce na papíře, že jo? Na to už je zapotřebí opravdu mimořádně kvalitní přístrojové vybavení, teda zejména to počítačové. A to programové vybavení. Hmm. No mně se právě líbí, s jakou otevřeností o tom mluvíte, i když právě, já tomu rozumím, že se stavíte k těm věcem racionálně. Já jsem spíš takový ten člověk, jak by se to řeklo, zaměřený na to umění. Ano. A mě jaksi baví tu fantazii pouštět jaksi neomezeně, protože vlastně nevím, proč bych jí měl omezit. Nevím, neznám důvod, proč by člověk si nemohl představovat jako hypoteticky možnosti, které by byly smysluplné, které by nevedly ke zničení, které by nevedly k nějaké negaci. Proč bychom si tady nemohli představit takovéhle věci? Ono to je důležité i pro vědce. Víte, já vždycky jsem hluboce přesvědčen o tom, že pro kvalitní vědu je zapotřebí fantazie. Věda není jenom to, že sedím a pipetuju něco nebo do počítače vkládám nějaké údaje. Ne. Věda potřebuje nápad, potřebuje jiskru. To vždycky říkával o to Wichterle. Nápad a objev se rodí v jednom mozku. To není kolektivní práce. Potom se to rozpracovává v kolektivu, ale ten nápad je to záležitost jednoho mozku. A k tomu, aby se tam zrodil, je zapotřebí podnětů různých. Já nevěřím moc v úspěch těch vědců, kteří tráví těch příslovečných 24 hodin denně v laboratoři. Ne, já myslím, že je zapotřebí získávat ty podněty. Jak se získávají? Získávají se prostě bohatým životem. Že jo? Já vždycky soudím, že i ten nejzapálenější vědec má chodit na koncerty, má chodit do divadel, má jít do hospody s kamarádama, že to jsou ty podněty, které potom nějak záhadným způsobem se prostě zaktivizují a vedou k nějakým myšlenkám objevným. Říká se například někdy, že ono nemá cenu příliš mnoho číst tu odbornou literaturu, samozřejmě to, teď je to trochu přehnané, jak to říkám, že důležité je nenechat se moc ovlivnit těmi dogmaty, tím, o čem se tvrdí, vyvědět, že to tak je, a mít vlastní názory a snažit se je třeba experimentální prací nebo nějak jinak
prostě ověřovat, jestli to tak je nebo není. Proto já trošku vidím jako takovou chybu našeho systému financování vědy, že ty granty, za které my pracujeme, jsou vždycky udělovány na základě už předchozí práce taky, která nějak vede k nějakým publikacím, a to bývají takové ty standardní výsledky. A my tady nemáme mechanismus, kterým bychom právě podpořili ten prvek dobrodružství a prvek objevování, zejména u těch mladých lidí, kteří vyšli ze školy, kteří mají vlastní ideje, nemohou mít ty publikace, nemohou mít za sebou nějaké to zázemí. Ale... Co je to nejcennější, co mohou vědci nabídnout společnosti? To je ten jejich vlastní potenciál, jejich vlastní iniciativa, invence mozková, že jo? Dělat to, co sami si myslí, že je nejdůležitější. Samozřejmě, mnozí si myslí, že nejdůležitější jsou pitomosti. Od toho ale máme mechanismy. Máme grantový systém, kde se to posuzuje, a právě to posuzování někdy je trošku kritizováno, protože právě nevede k tomu, že se uvolní i trošku, já někdy bych tomu říkal, bláznivé nápady těch, zejména těch mladých kluků a děvčat, kteří přišli z vysoké školy a teď v tom vidějí to dobrodružství a chtěli by si zkusit něco. V 90% případů to k ničemu nepovede a oni sami poznají, že to byla chybná cesta, ale je důležité si dát jim tu možnost si to zkusit. Já sám vím, jak to bylo velice pro mě přínosné, když jsem začal aspiranturu na Akademii věd na Ústavu organické chemie a biochemie a ten můj školitel odjel na půl roku do Spojených států a já jsem byl vlastně nechán sám sobě. A dělal jsem si v té laboratoři víceméně, co jsem chtěl, měl jsem tam k tomu určité podmínky. Tenkrát, pokud si vzpomínám, tak z toho fakticky nic nebylo. Žádnou publikaci, žádný nějaký objev nebo výsledky, významně jsem z toho nezískal. Ale už to samotné, že jsem si sám mohl dělat, co jsem si vymyslel, bylo teda báječné. V 80. letech, jestli to teďka nepletu, to datum, v 86. roce, vy jste byl v týmu, který jako jeden z prvních na světě přečetl kompletní genetický kód. Je to tak, skutečně ano. My jsme v roce 86, jsme se toho dokončili, jsme přečetli úplnou dědičnou informaci jednoho viru. Jo. Z dnešního pohledu samozřejmě je to směšné, to bylo 20 000 písmen, dneska se čtou za den. Těch 20 000 písmen se udělá za den, za dva nebo za tři dny. Jo. No ale to byla doba, kdy to tak nebylo, kdy jsme si ještě na to museli spoustu věcí, nejenom my, ale v celém světě udělat. Jo. Dneska je to udělalo obrovský pokrok. A skutečně jsme byli jedni z prvních, kteří jsme to dokončili. Byli jsme potom přizváni dokonce na základě toho takového velkého evropského projektu. Přečtení úplně dědičné informace kvasinky. Kvasinka... Zdánlivě je to tež, co bakterie nebo virus, ale není to tak, kvasinka už je velmi blízká člověku, protože to je eukaryotický organismus. Ta buňka má jádro, to znamená, že má DNA rozdělenou do více chromozomů. Prostě byla to první eukaryotická buňka, to jest buňka toho typu, z jakých my se sami skládáme. To byl velký evropský projekt, my jsme k němu byli přizváni právě na základě té naší práce, no a to už je dneska dokončeno a my jsme potom začali řešit program stanovení dědičné informace jedné velmi zajímavé bakterie, který vlastně jsme dokončili, teď se na tom ještě dále někteří mý mladší spolupracovníci pokračují, no ale potom jsme se už vrhli na takovou tu genomiku vyšších organismů, zejména člověka a teď teda srovnáváme to s tím šimpanzem. Jedna skupina, s kterou spolupracujeme, například se zabývá velmi zajímavým problémem, který dělal těžkou hlavu už Darwinovi. Jak se vyvíjí oko? Oko je oko orgán přeci, který je tak složitý. Jak se mohl najednou tady vyvinout? Jak z čeho? Teď jsem se dočetl, že tam máme gen medúzy v oku. No, tak to je právě to, na čem jste se dočetl, to je z mé laboratoře, to je z laboratoře mého bývalého studenta, který teď už je osamocený, to vynikající prostě vědec. A my s tím spolupracujeme, že ty geny, které determinují vznik oka, můžeme nacházet už některé z nich dokonce u té meduzy, která má ty světločivné buňky. No a tam právě se podařilo jemu najít a charakterizovat jeden gen, který to všechno řídí. Mm-hmm. Ten takzvaný Pax gen, a na to my také se podílíme. Je to opravdová záhada. Je to záhada. Já vím, že to oko vzvyklalo Darwina. To jsem se někde dočetl, že vlastně Darwin byl zvyklán okem. No, kladl si otázku, jak se toto mohlo, jak to oko by se vlastně jako mohlo vyvíjet, když by nevidělo. No právě, si, že no ne, to jak spíš je ta mezi fáze. No to spíš jiní mu dávali ty otázky, jo. On si to taky kladl, ale jiní mu říkali, jak. Protože co je v podstatě Darwinova učení? V podstatě Darwinova učení je to, že vývoj
jde dopředu, ne cíleně, ne jako reakce na vnější prostředí, ale tak, že se mění zvnitřku nahodile a vybírají se jenom ty kladné změny. To je ten takzvaný survival of the fittest. Toho, kdo náhodně, ale náhodně získá nějakou vlastnost, která je pro něj výhodná, tak se etabluje v tom prostředí. A jestliže je velká většina těch změn v genech jsou nevýhodné a tyto organismy potom z prostředí jsou vytěsněny a nakonec vyhynou. Že? U bakterií typicky, když některá bakterie získá mutaci, že se jí změní nějaký gen, který jí dovolí rychleji konzumovat třeba glukózu z toho prostředí, no tak samozřejmě se množí daleko rychleji než ty ostatní bakterie, které rostou pomalej, spíš tu glukózu metabolizují pomalej, tu energii získají pomalej, no nakonec je přeroste tato bakterie, která náhodně ale získala, mutovala. Na tom je založena celá vlastně Darwinová teorie, hypotéza a tam právě se říká, no jo, ale když to všechno bylo náhodné, jak mohlo náhodně vzniknout oko, které je determinováno tolika gény, to by všechny ty gény najednou musely vzniknout nebo mutovat tak, aby najednou tady vzniklo oko, to není možné. No a právě se ukazuje, že existují ty gény, které to řídí a stačí, aby tento řídící gen zmutoval nějak. A on už potom právě získá tu vlastnost, tu lepší vlastnost než ostatní a řídí potom vznik už toho oka postupně. Jo. Hmm. Tak já myslím, že Darwin by byl potěšen těmi posledními výsledky molekulární genetiky, mimo jiné také i z Ústavu molekulární genetiky Akademie věd České republiky. Dnešní host je obsažný host. Nestihli jsme ani vyjmenovat všechny jeho funkce, které v životě zastával, všechny úspěchy, kterých dosáhl. Protože kdybychom měli tady jmenovat jenom ty úspěchy a ty funkce, tak vlastně bychom zabrali půlku toho pořadu, milí posluchači. Tak já jsem velmi rád, že dnešním hostem byl tady Václav Pačes, shodou náhod také profesor, také doktor věd, předseda Akademie věd České republiky. Moc krát děkuju za návštěvu. Děkuju pěkně. What?